Hensley Gaja otevře třetí kolo, ve kterém je ještě spousta otazníků a či nás čeká ještě dramatická podívána, nebo alespoň v to doufáme. Určitě ano, zejména na předních místech se bude bojovat o každičký bod. Hensley Gaja 142,5 kg. V prvním pokusu zvedl 130, ve druhém nedokázal nad hlavu zvednout 140. Teď si ještě další 2,5 kg naložil navíc. Tak se na to pojďme podívat. Těžké, přesto úspěšné přemístění. Ano, drží. I na jedné noze 142,5 kg. Hensley Gaja. To bylo perfektní vystoupení. V předešlém neúspěšném na 140 kg. Ještě o 2,5 kg nahoru a úspěšný pokus. Co je podstatné, se ziskem 168 bodů se dostává před Silvestra Kecha na 9. místo. Ano. Silvestr Kech